camping. Příjemný dobrý večer s Radiožurnálem a jeho pořadem Handicamping přeji Veronika Havlová a Radek Musílek, tentokrát živě. Ano, dobrý večer i ode mne. Než se pustíme do dnešního tématu, kterým je epilepsie, tak my si v úvodu odskočíme s vaším dovolením někam úplně jinam. Chtěli bychom upozornit na jednu akci, která probíhá právě v těchto chvílích. Já řeknu jenom to, že to je první ročník ceny kvality v sociální péči a více už nám k tomu poví žena povolaná doktorka Jana Bradáčová, která je na telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní doktorko, o jakou soutěž se jedná, kdo ji pořádá? Iniciujte nás. A je to soutěž Cena kvality, jak ty jste vyslali, je to soutěž o hledání těch nejprofesionálnějších a nejkvalitnějších institucí, pečovatelských služeb, domovů důchodců, ústavu sociální péče a jiných poskytovatelů sociálních služeb. Je to první ročník, takže nám držte palce, zrovna jsme u finále soutěže. Takže ještě nemůžeme říkat vítěze, protože kdyby náhodou stále měl Walkman a poslouchal nás, tak ví dopředu, že vyhrál. My už víme vítěze, protože dnes byly přijetí místo předsedkyní poslanecké sněmovny paní Miroslavou Němcovou v parlamentu, ale samotné trofeje samozřejmě ještě čekají. Jinak jsme si dovolili na to finále pozvat všechny nominované a udělat pro ně slavnostní večer, který je pro nás všechny dnem pro sociální péči. A je těch finalistů hodně, nebo nám můžete prozradit jejich jména? Jo, ze 133 nominovaných 123 prošlo do prvního kola a z toho jsou vítězové v 8 kategoriích a jejich celkem 10. A v každé kategorie jsou děleny podle funkčnosti na ústavní, neústavní péči. Každé máme jenom jednoho vítěze. Je to například domov důchodců Kinšperk, ústav sociální péče Klíč Olomouc, pečovatelská služba z oblasti Charity Sušice. Máme i cenu pro nejlepšího vedoucího pracovníka sociální péče a její paní inženýrka Eva Ludvíčková z Naděje Otrokovic. Ještě nám řekněte, jaký je účel celé této akce? Hlavně popularita, publicita těch, kteří neuvažují o službách jenom o službách se srdcem a s láskou, ale který k tomu přidávají profesionalitu a jsou ochotní služby rozvíjet a zkvalitňovat. To je hlavní účel a to chceme podpořit v každém případě všemi prostředky i publicitou. Paní doktorko, kolem vás je hodně rušno. Já mám takový pocit, že vy máte někam naspěch. já mám docela hodně naspěch, já totiž to za během vteřinky už začínám udělovat ty ceny, takže byla bych moc ráda, když bychom tady tenhle rozhovor skončili. Takže to jsme skutečně živě. V každém případě všem posluchačům děkuji, že jsou teď s námi a jsem ráda, bohužel už se musím volit. Pravou nohou na pódium, pravou nohou. Držíme palce. Naslyšenou. No, to je upřímnost, Radko, v živém vysílání. Tak, to byla doktorka Jana Bradáčová. My jsme velmi rádi, že jsme teda mohli informovat o této akci. No a za okamžik po písničce už se dostaneme k dnešnímu tématu, kterým je epilepsie. Posloucháte Handicamping a jak jsme již před písničkou naznačili, dnešní je věnovaný epilepsii. A našimi hosty jsou primář doktor Jan Hadač z dětské neurologie Thomayerovy nemocnice. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Magistra Eva Teislerová, sociální pracovnice z téže nemocnice. Dobrý večer. Dobrý večer. A Lukáš Hlavatý, student čtvrtého ročníku sociálně správní školy, sportovec, ale v této chvíli také host, protože trpí epilepsií. Tak ahoj, večer. Ahoj Lukáš. Ahoj. Dobrý večer. Začneme klasicky, přeci jenom slovo epilepsie všichni známe, asi máme všichni zhruba takový pojem, že se jedná o nějaké záchvaty, ale přeci jenom, pane primáři, z úst povolaných, co to je epilepsie? To je hned ze začátku otázka na tělo poměrně. Epilepsie dá se stručně definovat tak, že se jedná o záchvatové onemocnění, které probíhá vlastně cyklicky, takže v definici, možná to řeknu ještě trošku jinak, v definici epilepsie je, že jsou to opakované, spontánně se opakující epileptické záchvaty, to je snad úplně nejjednodušší definice. Jinak je to vlastně jedno z nejčastějších neurologických onemocnění, možná pak si řekneme to přesně k nemoci. Takže jediným projevem je záchvat. V podstatě tím nejdůležitějším a někdy a jediným projevem je epileptický záchvat, který se opakuje. A jak se ten záchvat projevuje? Jsou různé druhy nebo jenom jeden druh záchvatu? Dá se říct, že těch záchvatů je nepočítaně tolik, kolik je snad projevů normální mozkové funkce, tak vlastně tak se může projevovat i dysfunkce záchvatovitě. To je porucha nějaké mozkové funkce, která se objevuje záchvatovitě. A ty poruchy můžou být v nejrůznějších kombinacích. Je to vzácné onemocnění? Kolik lidí trpí? Není to příliš vzácné onemocnění, jak už jsem říkal, je to skoro jedno z nejčastějších neurologických onemocnění a tak zhruba 1% populace trpí epilepsií. Já se ještě zeptám, je to totéž co padoucnice? Je to to samé, co epilepsie padoucnice?
Dá se to tak říct, že ano, to je jako kdyby se zeptali, jestli psotníček je epilepsie, ale v podstatě je.